Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa, tentokrát za 28. týden těhotenství. Letí to jako blázen, tenhle týden zase utek ani nevím jak. Užívám si ještě toho hezkého počasí, který teďkon je, i když teda dneska, já vždycky ty vlogy točím v neděli, to už jsem taky několikrát říkala. Byl tady docela jako dost velký slejvák a bylo pěkně hnusný počasí, takže podzim už je tady. Ale jinak to počasí si moc užívám a jsem ráda, že ještě takhle teplo, doufám, že to neskočí, že za 14 dní budou mrazy, jako to bylo na jaře, kdy bylo zima a pak hnedka léto, takže doufám, že ten přechod bude trošku míň drsnej. Tak co se týče tohohle týdne, tak hnedka v pondělí jsem byla u doktora na gynekologii a naměřili mi nějaký vyšší tlak. Zase to bylo způsobeno tím, že jsem tam tak akorát přišla a hnedka mi prostě měřili tlak, ale trošku to svedu na sebe, protože jsem, já vždycky tam vždycky dát kartičku, jakoby pípnu do takový tý krabice, ale pak si jedu normálně do Lidlu pro snídaní a já jsem si to neuvědomila a dala jsem si kafe. Takže to přisuzuju tomu, že jsem si dala to kafe, jinak klasicky prohlídka proběhla úplně ve fofru. Nemám žádný komplikace, ani prostě malá se vyvíjí dobře a taková klasika rychlá. No, já už se těším, až budu chodit i k té mojí porodní asistence. Jinak, jak jsem se teďko zmiňovala, tak doktorovi se nelíbilo, že mám ten vyšší tlak. Tak mi řekl, ať se tam v týdnu ještě stavím na přeměření, čím jsi mi úplně totálně naboural celý plány, protože já jsem měla ten týden celý tak jako naplánovaný, takže jsem to musela trošku překopat a musela jsem si přehodit šichtu v práci, ale zvládla jsem to, ve středu jsem tam jela a tlak byl úplně v pohodě, takže to přisuzuju fakt tomu, že jsem si to neuvědomila a dala jsem si to kafe prostě, takže tak. Jinak tenhle týden jsem ještě jela na dva dny ke kamarádce do Brna, kde jsem jednu noc přespávali jsme s přítelem u nich a já jsem od nás mostu do Brna to odřídila na jeden zátah asi s jednou výjimkou, kde jsem si vyzvedala v bance kartu novou a když jsem v Brně vystoupila, tak mě úplně šíleně bolelo břicho, ale takovým stylem jakože jak kdybych byla nadumutá, nebo to říkám, jo, dobrý, tak se prostě uvolním a bude to dobrý. Bylo mi to další dva dny, takže jsem říkala jasně, takže příště, až někam pojedu nějakou dálku, tak si musím dát trošku pauzu. Jinak mě docela posledních asi 14 dní začíná přepadat takovýto hnízdění, kdy mám potřebu všechno jakoby uklidit, ale ne jakože uklidit, ale prostě fakt jako hloubkově uklidit. Takže jsem se pustila tenhle týden do kuchyně, umyla jsem okna a dneska jsem tady lítala celý den a taky už se břicho ozvalo, ať se teda jako koukám sklidnit, že jako takhle by to nešlo. Když jsem se lehla na gauč, tak mě to po 15 minutách přišlo, takže všechno v pohodě, ale signál toho, že bych asi měla zvolnit. Tak máme tu další okénko toho, co se děje s miminkem. Takže pokud by se dítě narodilo předčasně v tomto týdnu, by sice schopnost mu dýchat, ale bylo by to pro ně těžké, protože plíce ještě nejsou úplně zralé. Bylo by také schopno po porodu regulovat svou tělesnou teplotu, kůže už není tak svraštěla, protože pokračuje ukládání podkožního tuku. Děťátko znatelně odlišuje dobu spánku a dobu bdění, rozeznává hlasy svých rodičů. U chlapců i dívek pokračuje vývoj pohlavních orgánů a ve třetím trimestru bude dítě především přibírat na váze. Už teď měří od tamene po zadeček asi 25 cm a váží kolem 1,1 kg. Děloha v posledním měsíci vyrostla asi o 4 cm a již tlačí na dno hrudního koše. Co se týče tohodle týdne, tak už mi začaly fakt takový to, že musím chodit fakt často na záchod. Fakt jako jo. A
tak nějak jako malá dává docela slušný ty kopačky už, no, ale tak jako to už jsem si zvykla, ale s tím chozením na záchod je to a samozřejmě se mi ozvaly zase záda a myslím si, že už to jiný nebude, takže tak. Tenhle týden jsem se chtěla věnovat tématu, jakoby jak se hejbu v těhotenství, takže pojďte se na to podívat právě teď. Takže dneska je středa, je asi 3:30 odpoledne a já jsem se rozhodla, že si dám zase takovej 4-kilometrový okruh tady vlastně takhle podél naší vodní nádrže, kterou tady máme. Se mnou můžete vidět vlastně inlineovou dráhu. A můžu vám říct, že mě to úplně drtí, protože já úplně neskutečně miluju bruslení. A jak tady kolem mě ty bruslaři jezdí, tak mě to úplně strašně mi to chybí. Hrozně ráda bych se projela. Ale nechci to riskovat, nechci riskovat ten pád, protože tady je to docela jako... Je tady provoz a nikdy nevíte, nemám tam pes nebo dítě a je to. Tak, takhle ta inlinovka vypadá. To je úplně krásný povrch, který máme takhle. Tu vodní plochu má to kolem dokola 4 kláky, je to úplně parádička tady. Mám to tady moc ráda. Podívejte se na to. Není to paráda. Tady dobí moc. Tak, mám to za sebou, ale můžu vám říct, že 4 kláky v počátku 7. měsíce v rychlém tempu už jako že to má zec, no. Teď ke konci mi začalo tvrdnout hříško, takže jsem se do auta dostala akorát. Takže budu muset buď zvolnit tempo, anebo zkrátit jakoby tu trasu, kterou chodím, ale tady na tom okruhu se to moc nedá, protože ten má kolem dokola jenom 4 kilometry, no, takže budu chodit asi možná tady mám ještě jeden okruh, ten má asi 2 kilometry a dá se i ještě jakoby přepůlený, takže se dá jakoby i zkrátit, takže příště půjdu asi tam, ale jinak jako za mě super, já jsem ráda, že jsem se prošla. Jinak jsem ještě chtěla říct, že nevím, jestli jsem to říkala v minulém videu, že tohle to chci zařazovat pravidelně nějaký takovýhle pohyb. Já jsem to docela v tom druhém trimestru flákala, ten první trimestr úplně moc nešel, když mi bylo špatně, ale ten druhý trimestr jsem se docela flákala a je to škoda, když už mi bylo dobře, jak jsem se mohla trošku hýbat a nechci, aby mi ta fíza spadla nějak úplně na nulu a abych byla v kondici trošku třeba k porodu. Říká se, že je to docela jako, že to není špatný být trošku fit. Takže to budu zařazovat pravidelně, ale samozřejmě podle stavu vždycky, jak se budu cítit, takže aspoň obden bych se chtěla takhle projít. To je asi tak jediný, co můžu teďkon dělat, no, takže tak. Tak jste mohli vidět, jak taková moje procházka vypadá a příští týden bych vám chtěla něco natočit o postýlce, jo. Dali jsme ji včera dohromady, byli jsme pro ní, tak jsem ji vybavila, mám ji teďko takhle zazimovanou, protože nechci, aby se do ní prášilo a hlavně tady naše chlupatý dítě si myslí, že jsme koupili pelíšek pro ní, takže to mám takhle skovaný a příští týden vám určitě o tom něco natočím. Jo, tohle by bylo pro tenhle týden všechno a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!